Největším trendem je samozřejmě digitalizace, ale je to digitalizace všeho. Dneska se digitalizují už i ulice. Taková venkovní reklama, co my už používáme v Kataru, tak na ní se normálně připichou kamery, které počítají chodce a čtou jejich tváře a dokonce dokážou měřit i jak se změní emoce těch chodců. Takže postupně se podle mě zdigitalizuje i ulice. Jo. A všechno bude v reálném čase. Na sociálních sítích trošku pozoruju odvrat od Facebooku u těch úplně nejmladších. Takový ty děti pod 15 let, tak pro ně ku podivu Facebook není jako svatý grál, jako to bylo pro nás. Asi je pro ně moc veřejný, moc jim tam chodí rodiče, je to jakoby na náměstí, je to se jim nejví. Oni se schovávají do takových menších, kvornějších sítí, které jsou třeba pro nás úplně neznámý, nepochopitelný, šílený obsah a to. Druhá věc je, že sociální sítě zachvacují čím dál mladší děti. Teď už není neobvyklý mít 8letýho kluka přichyceného na YouTube několik hodin denně. Co s tím to uvidíme, jestli je dobře nebo špatně. Nejlepší rada pro lidi v komunikaci je podle mě, najděte si jednu věc, ve které jste fakt dobrý a tou se zkuste uživit. Ale jako, opravdu každý z nás je v něčem jakoby lepší než v jiných věcech, tak na to se strašně soustřeďte, vypilujte to, ať jste v tom jakoby o hodně lepší než ostatní a hrdě to nabídněte na trhu a pak si myslím, že na tom vyděláte dobrý peníze. A se mě tam říkejte, ať jdou na programátory robotů, protože pak budou mít práci za 20-30 let.